Čau, já jsem Devel, někteří z vás mě možná ještě neznáte, jsem novým kytaristou Xek a s klukama bychom vás rádi pozvali na skvělou party, která se bude odehrávat 19.5. v Domažlici v klubu Dead Magnetic, s tím, že vám tam zároveň představíme i novou tvorbu z alba The Sign of the Oracle.